Ahoj, tady si Sel a tohle to taky částečně zapomenutá, nikdy nevydaná dimenze Minecraftu. V tomhle tom videu tak si ukážeme, jak tahle dimenze vypadá, co se všechno jiná dají, co se tady dá dělat, ale taky si řekneme, proč tahle dimenze se vlastně nikdy nedostala do hry a co se s ní potom posléze stalo. Samozřejmě, pokud se vám tohle video bude líbit, tak budu moc a moc rád za odběr. Tahle dimenze se jmenuje jednoduše Sky Dimension a noč, což je bývalý hlavní vývojář Minecraftu a ten, kdo Minecraft vlastně založil, tak ji plánoval jako protiklad nedru. Protože nedr původně nebo obecně se má za to, že to je něco jako peklo. Když to tohleto, tak mělo být něco jako nebe, což si asi krásně můžete představit, že jsme tady nad mrakama a máme tady různý lítající ostrovy. Tato dimenze tak se opravdu nachází v čistém vanila Minecraftu. Můžeme si ukázat, že aktuálně se nacházíme v betě 1.7. Ještě se to nachází, myslím, že v betě 1.6. Každopádně tohle teďka, jak říkám, je beta 1.7. Můžete hrát absolutně bez modů. Já mám sice nějaký mody nainstalovaný z toho důvodu, aby jsme tady třeba mohli lítat, protože v těch starých verzích samozřejmě nebyl ani příkazový řádek, takže se nemohli zadávat příkazy. Takže jsem si nainstaloval pár nějakých modů. Ale jak říkám, tahle dimenze se opravdu nachází přímo v souborech téhle Betty 1.7 a začala ten příběh týlectví dimenze se psát potom, co Noč napsal na Twitter jeden tweet, ve kterým právě ukázal tenhle ten obrázek téhle dimenze a potom, co o tomhle tom obrázku referoval jeden velký herní magazín zahraniční, tak Noč napsal, že teďka už teda bude jakoby donucenej, trošku že to napsal, dokončit tuhle tu dimenzi. Jak můžete vidět, tak generace této dimenze je de facto hotová, alespoň vypadá, že takhle by se opravdu generovat mohla, i když je to opravdu jenom taková alfa verze této dimenze, tak ty ostrovy samotný se generují poměrně pěkně, když tady se skočíme dolů, tak tady můžete vidět, že opravdu tady jsou různé takovýhle malý ostrůvky, máte tady tyhle mega ostrovy, máte tady i různý materiály, jako například tamhle máte gravel, Generuje se tady i třeba tyhle ty lávový a vodní vodopády, lomeno lávopády. Zajímavostí taky určitě je to, což je celkem zvláštní, že se na vrcholcích těch hor, co tady nalezneme, nalízá i sníh, což je trošku zvláštní, protože všechno tohleto, kde teďka jsme, tak jsme jakoby nad mrakama v nebi. Tudíž je zvláštní, že se vlastně tady o těch pár metrů výš generuje sníh, je tady sníh a není tady o těch pár... Pár metrů níž. Když se podíváte, tak tady to je relativně prostě um, oproštěný od všeho možného tady na té trávě. Nejsou tady de facto žádný stromy. Jenom občas můžete v dále zahlínout nějaký tyhle ty oak stromy a to je de facto všechno, co tady uh, můžeme nalíst za dřevo, takže rozhodně uh, byste si tady, kdybyste tady chtěli třeba přežívat a stavit si vlastní věci, tak byste museli si rozhodně dřevo normálně vysázet, abyste měli z čeho vůbec stavět. Co tady je, nebo co se tady spíš není, tak tady nejsou žádný moc orečka, nenacházejí se tady například diamanty, protože tohle stop tak se nachází nad úrovní, kdy se kde se diamanty generují a nebylo to implementované tak, aby se tady ty diamanty generovaly, protože celý tenhle ta dimenze tak původně vznikla z toho klasického Minecraftového světa, kde se samozřejmě diamanty generují, pokud se nemýlím, pamatuju si to správně, až pod úrovní 16 a vidíte, že my se nacházíme na úrovni 34, i kdyby jsme, e i kdybychom se podívali trošku dolů, tak můžeme se podívat, že vlastně ty ostrovy se nikdy negenerují pod tou úrovní 16. Takže teďka tady máme maximálně tady úplně dole železo, ale neuvidíme tam, neuvidíme tam ty diamanty. Původní nočův plán pro tenhle ten svět bylo to, že to bude snová dimenze. Poprvé, tak byste se sem dostali pomocí toho, když byste spali, tak by byla určitá šance, že byste se právě místo toho, abyste se normálně zbudili, dostali do tady téhle dimenze. Postupem času, tak byste potom mohli se sem dostávat i na schvál a nejenom pomocí nějaký náhody, to už ale noč nikdy nenapsal, jak si vlastně to představoval. Tahle dimenze tak byla původně plánovaná právě pro 1.7, což je Adventure Update, takže by dávalo smysl, že když je to update o dobrodružství, tak byste tady měli novou dimenzi. Nakonec tak v 1.7 vyšly například pisny, které taky změnily kompletně vlastně to, jak se Minecraft ubíral potom dál. Ale noč se přesunul na vytváření nedru, aby byl mnohem zábavnější, než byl předtím, protože v té době byl relativně prázdnej. A Jeb, což je i aktuální hlavní vývojář Minecraftu, tak po později řekl, že hlavním nebo jedním z těch hlavních důvodů, proč vlastně Sky Dimenze nikdy pořádně se nedostala do hry, oficiálně alespoň nejenom tady v nějakých souborech ze hry, který musíte si ručně aktivovat, tak bylo i to, že tyhle ty různé stíny a vlastně celý ten světelný systém, který tady osvětluje tyhle ty ostrovy, tak byl v té době opravdu extrémně pomalej, ta hra vlastně běžela hodně zasekaně a um, společně s různýma starýma typickými minecraftíma, má, light bugama, což jsou tyhle ty prostě různé černé oblasti, tak to ani nevypadalo úplně dobře. Nakonec se rozhodli, že odeberou slunce, a samozřejmě víte, co se stane, když z nějakého světa, vy jste teoreticky odebrali slunce, všude se najednou rozhostí tma a z té tmy vznikne end. Starý dobrý end, který všichni moc a moc dobře známe. Nakonec tak v jedna nula, přesně když Minecraft opustil betu, tak vyšel end a s ním samozřejmě i Ender Dragon a ta celá tahle ta dimenze se vlastně Sky Dimension se proměnila právě na end a kromě jiných věcí, kromě toho, že tady máte prostě jakoby finálního bose Minecraftu, tak je to i z toho důvodu, že právě když odebrali to slunce, tak ten výpočet toho světla byl mnohem jednodušší protože jste nepotřebovali mít stíny například v kejvkách, protože v endu i v těch nových verzích, tak je to světlo vlastně rovnoměrný úplně všude, kde jste. Tady naopak nemáte, jak na rozdíl od tý Sky Dimensions, žádný prostě ty tmavý věci, protože tady právě není žádný slunce. Mimochodem, když se bavíme o endu, tak ještě jedna taková menší, menší věc, která nikdy nepřibyla do hry, tak jsou speciální. Červení draci. To je speciální boss, který opět nebyl nikdy přidaný, ale několikrát poměrně Někrat, tak byl změnej vždycky různýma vývojářema. Jedna z posledních informací o téhle věci, tak pochází od Dinnerbouna, což je taky jeden z hlavních vývojářů a ten bohužel už před několika lety tak řekl, že aktuálně to sice není na pořadu dne, ale někdy se jich možná dočkáme. Na Sky Dimenzi se samozřejmě v této době hned nezapomnělo a někteří lidi nalákali ty screenshoty zveřejněný nočem natolik, že právě podle této je nikdy nevydaný dimenze udělali mod. A myslím si, že tenhle ten mod většina z vás, kterou, si tvrdit 90% z vás zná, tím modem je samozřejmě Edr. Edl, který vzniknul právě pomocí, nebo spíš se inspiroval velmi právě tou Menzí, ale dotáhnul až do úplního konce. A tenhle ten mod je i do dnešních dnů vlastně stále relativně dobře a často aktualizován, takže si stále můžete tenhle ten mod zahrát. Tohle to je, jak si ten člověk, který dělal tenhle ten mod, představoval, že by ta Sky Dimenze, kdyby byla dodělaná, mohla vypadat a samozřejmě do toho dal spoustu věcí. Tenhle ten mod tak je opravdu klasický Minecraft mod, jeden z nejznámějších, nejhranějších a zároveň i samozřejmě jeden z nejstarších. Je opravdu obsáhlý, protože už právě kvůli tomu, že přidává celou novou dimenzi, najdete v něm samozřejmě spoustu nových Ether bloků, který můžete tady Nevyužívat. Máte tady i různý například nepřátelé noví, který po vás různě střílej A aktuálně tak tady tenhle tu verzi Edru tak hrajeme na 125, potom tak dokonce vyšel celý Edr 2, který přidal další spoustu a spoustu věcí vylepšil ten Edr úplně od základu. A i když tahle verze Edru taky trpí těma různýma světelnýma bugama, má trpěla těla originální Sky dimenze, tak to až tolik nevadí, protože to je tak jiný oproti tomu klasickému overworldu, že tady máte jiný textury, máte tady samozřejmě jinou generaci oproti té Sky dimenzi, tak to nevypadá až tak hrozně, jak to vypadalo třeba právě, právě tam. Takže tohle je to, jak by případně mohla vypadat Sky dimenze, kdyby ji někdy do Minecraft tu přidali, bohužel si ji asi jen tak nedočkáme. Na druhou stranu, pokud si dobře pamatuju, tak před několika lety, tak lidi z Mouengu odpovídali, že přidání nový dimenze úplně nezavrhujou, tudíž je přece jenom možný, že stejně jako těch červených draků, bychom se někdy velmi teoreticky mohli dočkat i přidání té Sky dimenze. Myslím si, že to pokud by někdy přidali nějakou novou dimenzi, tak že tohle z toho by byla ta, kterou by přidávali na prvním místě. Každopádně tohle jsou vše všechno z tohohle z toho videa. Já doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého a nového, co jste o historii Minecraftu doteďka ještě nevěděli. Samozřejmě mi napište do komentářů, co si o téhle Sky Dimenzi myslíte, jestli byste ji chtěli vidět v Minecraftu, kdyby ji přece jenom někdy je nakonec přidali. Napište mi, jak se vám líbilo tohle z video. Pokud nemáte, tak různě budu rád za odběr. Můžete také na tohle z toho video dát like. No a já se budu těšit u dalšího videa zase někdy. Takže čus!